Dobrý den. Dneska se velice rychle podíváme na to, jak se dostat do e-kurzu projektu Interes, protože většina učitelů už má za sebou všechny prezenční školení a nyní se nás ptají na to, kde si mohou tu látku probíranou zopakovat, případně si ty vědomosti nějakým způsobem prohloubit a dále rozvíjet. V rámci projektu Interes vzniklo množství materiálů, které jsou pro učitele nejenom z těch zapojených škol dostupné, a všechny tyto materiály jsou právě v e-kurzech. To znamená, najdete tam jak například e-kurz k klíčové aktivitě 6, tedy e-kurz, který se věnuje ovládání dotykových zařízení, tak tam najdete také e-kurzy k jednotlivým oborovým didaktikám, tedy k klíčové aktivitě číslo 7. A v těch najdete například prezentace lektorů, další materiály, které vytvořili lektoři, jako videa, ať už obecná nebo videa s aplikacemi. A najdete tam taky návody a tutoriály k placeným aplikacím, typy na další placené aplikace. To znamená, pokud například jste si koupili nějakou aplikaci z prostředků projektu Interes, tak tady v e-kurzech najdete další materiály a školení a vzdělání, které vám s těmi aplikacemi může pomoci. Tak na jedné záložce mám otevřený e-mail, vytvořil jsem si teď takový ukázkový, takže se tvařme, že to je například můj školní nebo osobní e-mail. A na druhé záložce mám otevřený web projektu Interes, tedy interes.kisk.cz. A tady v informacích pro učitele je schovaný takzvaný e-learning, což je tlačítko, které nás přesměruje na doprostředí kurzy.knihovna.cz, kde jsou všechny ty e-kurzy a všechny ty materiály, které vznikly v projektu Interes, umístěny. Tak, to prostředí může působit chvíli nepřehledně, ale uvidíte, že to není tak složité. Důležité je tady v pravém rohu tlačítko přihlásit se, protože ty kurzy samozřejmě nejsou úplně volně otevřené, aby bylo možno ty zapojené a podpořené osoby, které ty e-kurzy využili, vykázat, tak je samozřejmě potřeba se do těch e-kurzů zaregistrovat. Takže já tady klikám na tlačítko přihlásit se. Tady vidím, že vlevo mám možnost se opravdu přihlásit, pokud už ten účet mám. Pokud jsem tady poprvé, jakože teď budeme dělat, že tady jsem poprvé, tak klikám na tlačítko Začněte nyní vytvořením nového účtu. Tak, tady to po mně chce uživatelské jméno, takže já jsem si tady zvolil, že jsem novák z Šokomenského, tak to uživatelské jméno použiji, dám si tady nějaké heslo. Samozřejmě zadám tu svoji e-mailovou adresu, ať už školní nebo osobní, zadám ji ještě jednou. Tady to po mně chce přesní jméno, tady to po mně chce příjmení. Město obec vyplnit můžu, ale samozřejmě to není, jak vidíte, není to s hvězdičkou, čili není to povinná informace, ale pokud jste tedy ze zapojené partnerské školy, tak je lepší tam to místo vyplnit. Potom po mně chce už pouze obsat kód z obrázku. Pokud je takto dobře čitelný, tak je to v pořádku. Pokud v tu chvíli čitelný není, tak můžu kliknout na tlačítko Získat jiné a objeví se jiný obrázek. A klikám na tlačítko Vytvořit můj nový účet. Tak, na naši adresu byl odeslán e-mail s jednoduchými pokyny dokončení registrace. Takže se podíváme na e-mail, tady ještě nic není. Může to chvilku trvat, už je to tady, kurzy knihovna potvrzení účtu. Jsem Jan Novák, ano, byl žádán požadavek na zřízení nového uživatelského účtu s vaší e-mailovou adresou, opravdu ten požadavek jsem zažádal já, takže klikám tady na tento odkaz, čímž se mi účet potvrdí a děkuji mi, že moje registrace byla potvrzena. Tak a jak vidíte, po kliknutí na tu adresu už jsem zde přihlášen. To znamená, pokud já se tam budu chtít někdy navrátit, tak já se teďka odhlásím. A opět začnu na webu interes.kisk.cz. Překlep. Teď jsme správně. Informace pro učitele, e-learningové prostředí. Chci se přihlásit. Teď už vyplňuji tady vpravo, Novák ze Komenského, mé heslo, které jsem si zvolil,
Přihlašuji se. A jsem přihlášen jako Jan Novák v e-kurzech projektu Interes. Těch kurzů je tady velké množství. Co tady vidíte jako první, jsou dostupné kurzy. Postupně, až se do těch kurzů budeme zapisovat, tak tady nad tím bude ještě jedno políčko, ve kterém bude mé zapsané kurzy, to znamená ty kurzy, do kterých jsem si zapsal. Takže vidíte, že tady je kurz počítačové gramotnosti, což jsou kurzy, které nevznikly v projektu Interes, ale samozřejmě využít je můžete. Tak už tady vidíte metodika ICT, což je kurz, který vznikl v projektu Interes, bezpečnost ICT, který je zaměřen na ředitele ZŠ a SŠ a jimi pověřené zástupce, tak ten důležitý základy práce s dotykovými zařízeními, což je první kurz, na který se podíváme. Já na ten kurz kliknu a to, co teď musím udělat, je do toho kurzu se zapsat. To znamená, já klikám na tlačítko zapsat se do kurzu a v tu chvíli jsem uvnitř. Takže vidíte, že mám tady na začátku nějaké organizační informace, ty jednotlivé moduly jsou řazeny takto pod sebou, takže organizační informace, tady už pak začíná modul o dotykových perech, modul o propojování dotykových zařízení s projektory, čili modul o Chromecastech a dalších zařízení. Každý ten modul má nějaký úvodní text, potom nějaké studijní materiály, odkazy na další materiály, o kterých si ten lektor, který to zpracovával, myslí, že můžou být pro učitele přínosné. A pak samozřejmě diskuzní fóra. Takže tady například vidíte, pokud máte z projektu pořízení Chromecast, že pokud máte s ním potíže, tak můžete sem do diskuzního fóra ty otázky psát. Případně k tomu, přímo k tomu zařízení Google Chromecast můžete ty otázky pokládat. Pak tady vidíte Windows, materiály pro Android, materiály k iOS a tak dále. My se teď vrátíme zpátky na titulní stránku. A tady už vidíte, že se tu objevilo to políčko Moje kurzy, kde mám ten kurz Základy práce s dotykovými zařízeními. Když se jdeme níž, tak už ten seznam teďka vypadá trošičku jinak. Co je tady důležitého, je, tak jsou kurzy o vzdělávání a kurzy dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, kde vidíte, že jsou ty jednotlivé oborové didaktiky. To znamená, že pokud učím zeměpis, tak se tady můžu zapsat do kurzu, jak učit s dotykovým zařízením. V zeměpise například, pokud učím češtinu, tak do češtiny, matematika a všechny další obory didaktiky. Pokud tady nějaká oborová didaktika není, tak je pravděpodobné, že ji najdete v kurzu, jak učit s dotykovým zařízením v dalších předmětech, protože není zpracovaná tolik podrobně a ty další předměty mají vlastně jenom jednotlivé moduly v rámci toho e-kurzu. Takže dejme tomu, že já učím matematiku, tak klikám na matematiku, opět se musím do kurzu zapsat. Tady už vidíte, že mi na e-mail přicházejí informace o tom, že jsem byl do toho kurzu zapsán. Takže tady autor toho kurzu mi píše, že mě vítá v kurzu Základy práce s dotykovým zařízením. Za chvíli mi přijde už uvítání do kurzu, jak učit s dotykovým zařízením v matematice. Tak a teď už jsem tady přihlášen do kurzu matematika. Vidím tady nějaké informace o autorovi, nějaká fóra, do kterých se můžu obracet, pokud mi něco nefunguje. Vidím tady videa, která ta lektorka natočila k tomu svému tématu, její prezentaci, další videa, která natočila už k jednotlivým aplikacím. Jsou tady nějaké studijní materiály a z toho vždy důležité je ten studijní materiál doporučené placené aplikace k vyzkoušení. Takže já k němu na něj klikám. A tady je vlastně materiál, ve kterém pokud jste nakoupili nějaké aplikace z projektu, tak pravděpodobně nebo rozhodně tady najdete krátký textík a popis toho, jak ta aplikace funguje, co se s ní dá dělat, další odkazy. A na začátku najdete ještě malý slovníček anglických pojmů, takže pokud jste si koupili aplikaci, která je v angličtině, tak se toho bát nemusíte, protože jsme ty aplikace prošli a ty nejčastější slovíčka jsme tady shrnuli tak, abyste se v tom rozhraní té aplikace lépe zorientovali. A to je vlastně všechno. Kdykoliv se příště přihlásíte do e-kurzu, tak vždy na první stránce uvidíte vaše kurzy, takže se k těm materiálům kdykoliv můžete vrátit. Těch kurzů si můžete zapsat neomezeně, takže pokud se budete chtít v budoucnosti k matematice ještě doučit něco o používání dotykových zařízení ve fyzice, tak si zapíšete fyziku. Pokud si budete chtít dozvědět něco o jakémkoliv dalším předmětu, tak si ho prostě velmi jednoduše zapíšete a ty materiály tady pro vás už budou navždy dostupné. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký zbytek dne.